Historie českého zločinu. Díl 109. Sadista. Komentuje Jiří Markovič, bývalý šéf oddělení vražd policie České republiky v Praze. Vím, že je to hrozné, ale výčitky prostě necítím. Sadismus je jako pavučina, která probíhá všemi oblastmi myšlení. Zkusíte to zastavit na jednom místě a na 10 dalších to vyrazí jako zhoubný jedovatý plevel. Opakuje se mi sen. Bodám dívku, ale jako bych bodal do prázdna. Probouzím se vždycky dřív, než je mrtvá. Sadismus je nemoc. A u Tegwerka, on mě dokonce napsal hodně stránek o tom, jak ten sadismus u něj vznikal. Psal to ve věznici, ale pro mě. Je to horší než rakovina. Ta požírá jen svého hostitele. Tohle však ohrožuje okolí. Přes veškerou mou inteligenci jsou pocity výčitek něčím, co neznám, co chápu jen zprostředkovaně. Nikdo netuší, jaký vnitřní boj jsem musel svádět. Sám se sebou. I teď mne vzrušuje, jak to tehdy začalo. Ne toho 6. června 1979, ale mnohem dřív. Žil jsem ve dvou světech. V tom svém, kam jsem nikoho nepustil. A vedle toho byl svět reálný, ve kterém jsem vystupoval jako spořádaný manžel a uznávaný inženýr Vladimír Tegwerk. Inženýr Tegwerk? Ano, u telefonu. Tady Hoffman. Měl byste čas na chvíli se za mnou zastavit? Jistě. Jen co doběhne poslední test. Dobře, tak co nejdřív, ano? Ano. Co jste potřeboval, soudruhu řediteli? Já? Jen vám chci s radostí oznámit, že vám od příštího měsíce zvyšujeme plat o 1000 korun a k tomu dostanete mimořádné prémie. 10 000. Jsme s vaší prací velmi spokojeni a hlavně díky vám jsme stihli včas dokončit tu zakázku 2 letadel pro Rakousko a to jsou cenné devizové prostředky. To je potěšení i pro mne, soudruhu řediteli. Mám tady tu práci rád a je tu dobrý tým lidí. To zase díky vám. Co kdybychom si dnes po práci skočili na skleničku, inženýre? Mohli bychom si tykat, ne? Já jsem Igor. Děkuju. Vladimír, jen musím zavolat své ženě. Já Haničce slíbil, že se ženu nějaké věci. Rekonstruujeme chalupu a máme tam o víkendu jet. Urota mají dneska dostat nové kování na okenice. No to počká, Vláďo. Kování i naše ženský. Tak ve 4 u brány. U starého vinaře mají slušnej arzenál značek. Chvíli po půlnoci 6. června 1979. Autobus číslo 166 přijel včas. Sedím na posledním dvojsedadle vpravo. V šerém interiéru přede mnou zase ta dívka. Hezká. Mladička. Okouzlující. Skoro přízračná. Zastávka u stadionu. Jakoby někdo řídil moje pohledy, myšlenky, moje kroky. Jď za ní. Tuhle bys mohl svázat, svléknout a... Vystupuje. Je štíhlá, má bílé tenoučké šaty. Tohle mi holka nedělej. Sakra. To už se nedá vydržet. To je asi tím vínem, co jsme vypili se šéfem. Musím za ní. Musím. Cítím, že se tomu tentokrát neubráním. Nůž v tašce mám. Ještě na schodech autobusu ho vytahuji a svírám v ruce. Všechno zmizelo. Je jen ona. Štíhla.
mladička. Oběť. Nedělej to, nedělej. Máš rodinu. Ne, nejde to, musím. Jde k parčíku. Přidávám do kroku. Jsem už jen dva kroky za ní. Jakoby něco vytušila a popoběhla do schodu. Vstupujeme do stínu velkého stromu. Teď. Co se to tam děje? Koukej mazat zmetku. Nechybejt, jo. Pomoc. Pomoc. Ježišmarja. Ona je celá od krve. Slečno, slečno. Halo, halo, zavolejte někdo záchranku. Pomoc. Je tu někdo. Pomoc. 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 Aničko. Ani. Co se děje, Vláďo? Víš, kolik je hodin? Já jsem zabil ženskou. Ani. Asi jsem se zbláznil. Prosím tě. To se ti něco zdálo, ne? Spinál. Ale ne, to se mi nezdálo. Musím se umýt. To jsou hloupý vtipy, Vláďo. Teď už neusnu. Pane Bože. Vždyť ty seš celý od krve. Co to? Já ji opravdu zabila, Ani. Jako bych to ani nebyl já. Musíš jít se mnou. Kam? Do toho parku. Tam už budou policajti. Slyšel jsem houkačku. Musím jim to říct. Dva metry od hlavy oběti leží nůž. Zřejmě vražedná zbraň. Stopy krve na ostří. Těch bodných ran má minimálně 8. Známe už jméno oběti? Ano, ano. Podle občanského průkazu Ivana Havijarová, 16 let. Asi šla domů. Bydlí tu nedaleko. Na loupež to nevypadá. Podívej, v kabelce má peněženku se 300. Na krku zlatý řetízek, hodinky. No, lupič by taky nebodal tolikrát. To není loupež, to ne. Já to udělal. Já jsem sadista. Pane, máme tohle vnímat jako přiznání? Ano. Já jsem Pavel Martinčák z kriminálky. A vy jste... Jeho žena. On přišel domů, že někoho zabila, že se musí přiznat. Já vůbec nevím, co se to děje, vždyť my jsme normální rodina. A můj muž je inženýr, uznávaná kapacita v oboru leteckých motorů. A vrah, Haničko. Od dneška jsem především vrah. Váš občanský průkaz. Ano. Tady. Inženýr Vladimír Tekverk, zaměstnán v aerovodochody. Na základě vašeho prohlášení, pane inženýre, vás odvezeme do vyšetřovací vazby. Ježišmarja, Vláďo! Já jsem za ním teda přijel do té věznice. Mě zajímal tenhle ten člověk, protože s takovýmhle IQ to nejde pominout. Takže jsem se s ním setkal v těch Valdicích. Popovídali jsme si o tom sadismu a on pro mě napsal o tom, jak u něj začal ten sadismus od malička. Poprvé jsem to pocítil na školním výletu na Mácháči. A Jaruška, spolužačka, tam byla v plavkách. Strašně mě to tehdy vzrušilo. Ona to byla pěkná holka. A tehdy to začalo? Byla to taková síla, že jsem utekl do lesa a tam onanoval. Bylo mi 14. Jenže postupně to narůstalo a
do toho ty představy. Jak rozpádám nožem nějakou holku. Jak sebou škube bezkrvavená. A já při těch představách pociťoval vzrušení. Představoval jsem si, jak zní lezou vnitřnosti. Pak jsem si někde přečetl, že to jsou znaky sadismu. Se strachem jsem si uvědomil, že by to se mnou mohlo jednou špatně skončit. Je vám 35 let, Tekverku. To znamená, že tyto sklony si u sebe uvědomujete přes 20 let? Ano. Vy jste nikdy nevyhledal odbornou pomoc? Ne, ne, ne. Víte, ono jít za lékařem často znamená přiznat porážku. Byl jsem přesvědčen, že to mám pod kontrolou. Až do dneška. Byl to někdy pekelný boj. Ale včera jsem ten boj prohrál. A se mnou ta dívenka, která za nic nemůže. Soudruhu řediteli, co mi můžete říct o inženýru Tekverkovi? Jak ho vnímáte? Je to náš vynikající pracovník. Mohu se zeptat, proč se o něj zajímá kriminálka? Inženýr Tekverk je u nás ve vyšetřovací vazbě. Doznal se k násilnému trestnému činu. Vláďa? To musí být, pane nadporučíku, nějaký omyl, ne? Bohužel vás musím zklamat. Vladimír Tekverk kolem půlnoci napadl a ubodal mladou dívku. Nepřežila to. To snad... To si vůbec nedovedu představit. Takový jemný a odpovědný člověk. A to tedy znamená, že hned tak do práce nepřijde. Přesně tak. Takhle oni ho znali úplně jinak. On byl opravdu absolutní špička v tom svém oboru. A jinak, já jsem mluvil i se sousedama, nikdo v něm nepoznal sadistu. Manželka do té doby, dokud tě nezabil tuhle tu holku, tak to na něm nepoznala. Tak si to shrníme. Máme pachatele i s jeho doznáním. Výpověď manželky a svědků, vražednou zbraň. Zamíchat karty mohou už jen odborné posudky z odvětví psychiatrie, sexuologie a psychologie. To musí posoudit znalci, Pavle. Já myslím, že ten chlap je sadista. Pak by u něj mohlo jít o snížení ovládacích a rozpoznávacích schopností, ale nechci nic předjímat, dokud ho odborníci pořádně nevyšetří. Co se Tekverkovi honí v hlavě, bych docela rád věděl. Myšlení sexuálního aberanta si těžko lze představit. Někde je něco navíc, někde něco chybí. A já jsem aberant. Člověk jednající mimo obvyklé normy. Dlouho jsem přemýšlel nad nějakým modelem mého chování před činem. Nakonec mě nenapadlo nic lepšího než srovnání se systémem protivzdušné obrany. Pachatel je v tomto modelu řídícím střediskem a má k dispozici přehledový a zaměřovací radar. Ten radar snímá okolí. Nepřetržitě. A v případě, že zaznamená cíl, spustí zaměřovač. Pozornost se zúží výhradně na cíl. Pak už neexistuje okolí. Jen oběť a pachatel. Není možný návrat. Jednou spuštěný útok se nedá zastavit. Zdravím, Pavle. Víš, jaké IQ naměřili psychologové Tekverkovi? Odhaduju, že alespoň 120. Lehce přes 130. Takže by klidně mohl mezi nadprůměrně inteligentní členy spolku Menza. No, vraha tam asi ještě nemají. To je poněkud černý humor, Jirko. No, až budou hotové všechny znalecké posudky, tak bychom už mohli předat případ prokurátorovi, ale mám nepříjemné tušení, že tak jednoduché to nebude. Myslíš pravidlo první výpovědi? Jo. No, když je člověk zavřený ve vazbě, navíc s takovým IQ, začne mu to v té palici šrotovat. A bude možná chtít vylepšovat svoji první výpověď. On začal se mnou komunikovat velice dobře. On to přiznával celý.
On to přiznával jako sadista. Já jsem si potom nechal udělat znalecké posudky na jeho osobnost od sexologů přes psychiatry a psychologii a pořád mě to vycházelo na ten sadismus. No jenom, že obhájce mu poradil, aby ten sadismus, aby ho popřel. On se lekl toho trestu smrti, který mu obhájce naznačil a řekl mu, že bude pro něj výhodnější, když řekne, že teda mu ta holka, s kterou on údajně chodil, vyhrožovala, že to řekne manželce. To bylo celé. Já tu dívku potkával pravidelně v autobuse a vystupovali jsme na stejné stanici. Přiznám, že se mi líbila, tak jsem ji jednou oslovil. Řekla mi, že studuje a já jí vyprávěl, že stavím letadla. No a pak jsme se začali scházet. To znamená, že odvoláváte svoji první výpověď, že jste tu dívku neznal? Ano. Myslel jsem, že to bude jednodušší a nechtěl jsem jí kompromitovat. A proč jste jí tedy napadl? Vyhrožovala mi. Věděla, že jsem ženatý, ostatně snubní prsten jsem nikdy nesundal. Ale pak už jsem to chtěl skončit a ona mi řekla, že o nás řekne mé ženě. No a to jsem nechtěl. Máme syna a Hanička si tohle nezaslouží. Byl to jen úlet. Ona se s tím nechtěla smířit. Ona? Víte vůbec, jak se jí jmenovala? Ivana. Ano jo, vy jste vlastně podepisoval výpovědi, kde se jméno poškozené objevilo, takže ho znáte v každém případě. A víte, na jakou chodila školu? To ne, o tom jsme se nebavili. No dobře, ale to je zásadní změna motivu, pane inženýre. A jestli je to skutečně tak, pak vás upozorňuji, že tato verze vás přibližuje k trestu smrti víc než ta předchozí. Jestliže byl útok předem plánovaný a promyšlený, pak to bude soud hodnotit mnohem přísněji. Vy jste se změnou výpovědi zbavil své jediné polehčující okolnosti, čili sadistické deviace, za kterou nemůžete. Rozmyslete si to. Nemám co rozmýšlet, trvám na tom. No a teď musíme brát v úvahu i jeho druhou výpověď. Jenomže jestli vraždu skutečně plánoval, jak potom tak dobře věděl, jak se chová sadista? O sadismu studoval odbornou literaturu. Ty knihy jsme našli při domovní prohlídce u něj doma. Musím přiznat, že při jeho IQ si dovedu představit, že to na nás úspěšně hrál. Ale stejně té jeho druhé verzi nevěřím. No, jestli je Tekverk sadista, to by měli zjistit znalci. To by měli. A my s chlapama z oddělení vraždy ještě jednou navštívíme jeho ženu a taky objedeme známé, i členy rodiny oběti. Jestli se s Tekverkem opravdu znali, pak je možné, že si to Ivanka Havijarová nenechala pro sebe. Já si to celé nemohu srovnat v hlavě. Ale že by měl Vladimír nějakou tajnou lásku, na to by neměl čas a asi bych to poznala, i když... Těžko říct. Já vlastně vůbec nevím, s kým jsem to těch 10 let žila. Vláďa a ženský? To nepřipadá v úvahu. On znal jen práci a rodinu. Byl to vynikající pracovník. Kdepak? Ivana žádnou známost neměla. Víte, my si jako kamarádky říkali všechno. A že by chodila s ženatým chlapem. Tak to je vidět, že jste ji neznal. Ivanka byla nejen skvělá kamarádka, ale hlavně slušná holka. Je to sadista, o tom jsem přesvědčený. Nepodařilo se prokázat, že by se Havijarová s Tekverkem znali, natož důvěrně. Navíc dobrá pověst té dívky neodpovídá tomu, že by navázala vztah se ženatým mužem. Taky způsob útoku neodpovídá předem promyšlenému jednání. A ještě jeden důležitý detail. Ten nůž, který Tekverk nosil v tašce. Jeho žena potvrdila, že ho v té aktovce nosil minimálně 2 měsíce a divila se, proč. Jsme ve zvláštní situaci. Snažíme se vyvrátit tu verzi pachatele, která ho ohrožuje na životě. No, za plánovanou vraždu by ten trest smrti nejspíš dostal. A on tomu buď nerozumí, což je při jeho vysokém IQ nepravděpodobné,
Nebo zatím je ještě něco, co jsme nepostřehli? Každý případ má svá tajemná zákoutí, kam ani ten nejlepší vyšetřovatel nepronikne. Psycholožka tvrdí, že moje první výpověď je věrohodnější. Motivace vraždy kvůli ohrožení manželství se jí zdá chabá. Taky se jí nezdá, že bych dokázal tak zdařile popsat myšlení sadisty, natož vystupovat v jeho roli, kdybych jím nebyl. Sexuolog mi promítal obrázky nahých žen, svázaných žen, škrcení, oběti ubodané a uškrcené. Cítil jsem přitom jen bušení srdce. Zrychloval se mi tep. On to poznal. Tady ten případ byl od začátku naprosto jasná záležitost, protože tam nebyla pochybnost o tom, kdo vraždil. Byla tam otázka pro psychiatry a psychology a sexology, kteří se k tomu museli vyjádřit a kteří mohli rozhodnout o tom, jestli ten člověk přežije nebo nepřežije. A jestliže sexuolog řekl, že teda nebyl schopný se ovládat v těch posledních úderech, tak to bylo rozhodující o to, jestli dostane trest smrti anebo přežije. Nakonec soud v tom rozsudku zdůvodnil ten jeho sadismus, no a potom soudce to teda zdůraznil, že ty ovládací schopnosti v okamžiku, kdy bodal několikrát, byly prostě omezené. Tím, že byly omezené, tomu zachránil život. Byl odsouzený městským soudem v Praze, to bylo v roce 1979 a dostal 25 let trestu. Nejvyšší soud v roce 80 ho potvrdil. Potom mu ubrali asi za dobré chování a takže byl propuštěný o 7 let dřív. Jo. Příjemně jste mě překvapil, pane vyšetřovateli. Ze začátku jsem počítal s tím, že mi obrazně řečeno dáte přes hubu. Vy jste se naopak choval lidsky. Ocenil jsem v duchu i to, že jste se mě neptal, jak jsem to mohl udělat. Plním slib, který jsem vám dal a píši všechno, co jsem jako sadista cítil a jak to začalo. Já jsem dělal takové věci, které si myslím, že by měli dělat vyšetřovatelé. Měli by se vracet prostě k těm případům, které vyšetřili. U každého případu ten vyšetřovatel se může dopustit nějaký chyb. A abych se dověděl o tom, jaký chyb jsem se dopustil, no tak jsem samozřejmě navštěvoval ty vězně, protože oni, když už byli odsouzení, a já jsem nemohl ovlivnit trest, no tak vám říkají pravdu. A navíc u Tekverka ta jeho inteligenční, ten IQ, obrovská záležitost, že jo, tam mě to zajímalo. Často jsem si představoval, že potkám nějaké děvče. Nějaké, které se mi líbí. Mohla by jít třeba opuštěnou cestou k lesu. Nebo prázdnou ulicí. Ne jako lupič, protože lupič zabíjí, aby okradl a umlčel svědka. Kdybych měl nůž a provaz, mohl bych ji svázat a pak... Tohle by byla vražda bez reálného důvodu. Ale i když jsem nůž měl a taková prošla kolem mě, já nezaútočil. Proč? Protože mi něco nesedlo do obrazu. Asi byla jinak oblečena, než jsem chtěl, nebo byla jiná, než jsem chtěl. Dnes už vím, že bych to mohl udělat znovu, i když nechci. Proto jsem také souhlasil s kastrací. Já už snad nebudu muset bojovat. Sám se sebou. Kauza Tekverk je v historii československé kriminalistiky mimořádně ojedinělý případ. Šlo o inteligentního a slušného člověka, který svedl neúspěšný boj se svou sexuální deviací a navíc projevil po svém odsouzení ochotu tento boj popsat. Mohl odhalit mnohá zákoutí, kam běžný sadista nikoho jiného nepustí.
Postupně jsem dostal materiály, které upoutaly a překvapily mnohé znalce a odborníky. Do Valtic jsem pak několikrát zajel a některá jeho sdělení s ním podrobně probíral. Tvrdil, že jsem jedním z nejbližších lidí, které zná. Když dostal v závěru trestu dovolenku, přijel za mnou. Potom mě začal nosit obrazy. On nádherně maluje. On mě ale nosil takový ty sadistický, takový ty skroucený postavy a všechny tyhle ty věci. Já jsem mu říkal, prosím vás, začněte malovat Prahu. Tak začal malovat Prahu. Ale to jsou nádherný obrazy. Sadismus je jako pavučina, která probíhá všemi oblastmi myšlení. Zkusíte to zastavit na jednom místě a na 10 dalších to vyrazí jako zhoubný, jedovatý plevel. Zastavit to nešlo. A tak jsem zabil Ivanku Havjarovou.